Dobrý den. Já dnes pohovořím především o archivu Leoše Janáčka. Já vám ho představím, ten fond, protože je to velmi zajímavý fond. Potom vám mohu říct, jak vypadá třeba práce na digitalizaci, na ediktaci digitální dopisu a podobně. To všechno vám ještě povím. Potom samozřejmě vám také povím o tom, jak vypadá práce kurátora takových sbírek, ale to je vlastně hrozně smoková, asi šedivá práce, taková nemoc zajímavá, nebo je zajímavá, ale pro toho, kdo to skutečně ten obor koho zajímá. Tedy krátce, proč mluvíme o fondu Leoše Janáčka, respektive o archivu Leoše Janáčka? My jsme tomu říkali dříve Janáčkův archiv. A když jsme to nominovali do UNESCO, tak nám bylo řečeno, že to Janáčkův archiv to takhle nemůže být, tak jsme to po tolikati desetiletích přejmenovali na archiv Leoše Janáčka. Tento archiv jsme nominovali v roce, trvalo to tak 2 roky, překvapivě, vždycky slyším, jak je to strašně náročné, vidím, jak to strašně na tom pracují, něco dát tu nominaci dát do UNESCO, jak je to náročné. No, byla to trochu přetahovaná, ale v podstatě to byla práce vždycky na půl hodiny. Jo, kdybych řekl, kolik jsem strávil času nad tou nominací, tak to bude dohromady 5 hodin, možná 6 hodin. To musím ministerstvu každý měsíc věnovat na různé zprávy. To znamená, ta nominace nebyla tak děsivá, jak vždycky slyším. Ono je to samozřejmě kus od kusu. Ale ten archiv překvapivě, nebo pro mě překvapivě, ne, já jsem to věděl, byl opravdu přijat do UNESCO, do paměti světa, do registru paměti světa. Upozorňuji, že je to jediný náš archiv celý, který je v UNESCO. My máme jednotlivosti nebo kramalé fondy, já nevím, exilovou literaturu ruskou a tak. Jsou to takové malé fondy nebo jednotlivosti. Samozřejmě dávat na tu nominaci celý fond, to je sebevražda. Protože fond oni mají uzavřený, no jak uzavřený fond? Janáčku fond je sice uzavřený, ale není uzavřený. Není jsem třeba zrovna dneska objednal někde z Ameriky libretto metropolitní opery, když byla pastorkyně vrána v roce 24, který vůbec neznáme, že to vyšlo. A najednou tady je překlad do angličtiny a italštiny z roku 24. Vůbec jsme o to nevěděli. To znamená, to zase bude další číslo, prostě není uzavřené. Ale proto UNESCO jsme to museli uzavřít, pochopitelně. Takže jaká část je uzavřená a nějaká jako nová k tomu bude přibývat. Je to velmi náročné, protože ten fond je obrovský a vy musíte vysvětlit, proč je ten fond ve své celistvosti tak důležitý, nejenom pro toho skladatele, ale pro region, pro obor a tak dále. Těch hledisek je strašně moc. Vlastně jednodušší je si vybrat jedno dílo, což každému já vždycky doporučuji. Dvořák teďka nominuje taky archiv, ale nevím. Martinu, těm jsem to rozmluvil, že nemají vlastně kompletně ten archiv pohromadě. Vlastně výhodnější je to nominovat tak, jak uvidíte, když se podíváte do registru, kde je zhruba tak, já nevím, teďka 400 věcí, tak těch archivů je tam strašně málo a většinou jsou to ale jednotlivosti. Najdete tam z hudebních skladatelů, jako archiv najdete tam akorát Brahmsův archiv a Schönberg centrum, Schönbergův archiv ve Vídni. Ale jinak tam nejsou, ale najdete tam Misu Solemnis, Beethovenovu autograf, Velkou mši Hámol Bachovu, najdete tam jeden autograf, který je vyhlášený jako to zcela výjimečné pro lidstvo. My jsme tam dali celý fond a vyšlo nám to. A ten fond opravdu je tak výjimečný, protože patří k těm největším a nejúplnějším skladatelským archivům nebo archivům skladatelů. Ještě když si k tomu připočtete, že Leoš Janáček je skutečně, mám se to z Brna špatně dohlíží, ale jeden opravdu z nejvýznamnějších světových skladatelů a patří v tom 20. století do první pětky, tak je to opravdu fond pozoruhodný. My sídlíme v této budově, podívejte se, jak to mám krásně, to mě kamarád takhle natočil,
To je frajeřina. Tak, dronem. Tak v tom baráku my působíme, je to Varhanická škola původní. To měla jednota pro zvrbení církevní hudby. Dneska bohužel se to vrátilo, nebo bohužel ono to bylo problematické navrácení církvy, ale je to dneska biskupství a my jsme tam v nájmu jenom v jednom poschodí. Ale je to také úžasné to, že ten archiv Janáčků je v místech, kde ten Janáček pracoval a žil na zahradě. Tam ten malý domeček, to je ten Janáčkův domeček, kde žil od roku 1910. Takže takovou zvláštností je to, že taky ten archiv je v autentickém prostředí. To je taky poměrně výjimečné. To se málo kdy podaří. Doufejme, že se to podaří nadále udržet. Takže k archivu. Ten fond je tedy dokumentační fond zaměřený na život a dílo Leoše Janáčka. To těch časové ukotvení dokumentů je od toho roku 1854, ale v uvozovkách. My tam máme také rodiče, opisy z matrik a podobně, které jsou starší. Ale ten grunt, jako kdy už najednou to není jednotlivost, ale už je to podstatnější, tak opravdu to sleduje ten rok 1854 a do dneška. Protože, jak říkám, nebo do dneška, my jsme ho uzavřeli v roce 2015, to jsem vám říkal, tak to je ten UNESCOvej a potom je ten neUNESCOvej a ten máme od roku 2015. Proč 2015? Pořád nacházíme autografy na aukcích, pořád nacházíme v pozůstalosti Janáčkovi předměty a Janáčkovi dokumenty a podobně. Fond obsahuje materiál, který obohacuje četné vědecké obory. To bylo to důležité u té nominace, že tam je nejenom muzikologie, ale etnografie, historie, sociologie, politologie, psychologie. Proč? Protože Janáček četl Wundta, experimentální psychologii, dělal si poznámky, psal si s lidmi, tak je tam velmi mnoho korespondence a Janáčkových poznámek k politické situaci v Brně, korespondence s Masarykem, blabla. Prostě ten okruh, když budete studovat ten archiv, těch oborů je poměrně značný. Fond přináší zásadní informace ke kulturně společenskému životu v Brně i v kontextu celé střední Evropy. Zase zvláštní věta, která je pro tu nominaci byla důležitá. Že to vypovídá nejen o tom Brně, o tom místě, ale že se dovíte o situaci ve Vídni, v Berlíně, v Německu, kde se Janáček, kde komunikoval, kde byly premiéry, kde měl nakladatele. Janáček měl nakladatele ve Vídni, Universal Edition. Strašně zajímavá věc. Janáček, zrovna její pastorkyně, když byla poprvé, se stala světovou operou, v podstatě, kdy měla premiéru ve dvorní opeře, ale 16. února 1918. Únoru 1918. Dovedete si představit, jak Zdeněk Nejedlý potom, co k tomu měl, jak ten Janáček, který zradil, když si vezmete případ Suka, který dostal a odmítl vyznamenání rakouské, tak Janáček byl ve dvorní opeře v roce 18. Nebo na druhé straně, jak tam říšští poslanci protestovali, aby tam byla česká. Velmi zajímavý politické téma. Takže ta střední Evropa dělá velmi mnoho. A dokládá také mezinárodní, především kulturní a ekonomické vztahy. Mimochodem, Janáčkův fond je strašně zajímavý v tom, že já jsem kdysi psal pro monografii Johna Tyrella kapitoly Janáčkových financí. Byste se divili, že nebyl moc přehled, jak ti skladatelé na tom finančně byli. Nejen co dostávali za tantiémy, ale jakým způsobem žili, kolik měli výplatu ve školách, z prodeje knížek, z prodeje not, z koncertu, když. A já jsem tedy to prochyl všechno možně v institucích a tak a dal jsem dohromady po jednotlivých letech Janáčkova života, kolik si kde vydělal. A za co tak jako máme doklad, že vydal ty peníze. A vždycky jsem to vysvětloval podle, co stála košile dobově a co stál chleba a tak. A jak ten Janáček na tom vlastně byl, jak vydělával. Vždycky se totiž říkalo, že ten Janáček byl strašně chudý. Jo.
No, nebyl chudej, byla to střední třída, rozhodně si nemohl vyskakovat, ale řekněme, od těch 30 let byl už zabezpečený. Od svých 60 let byl velmi bohatý. Jak se stát tím světovým, každý rok si mohl koupit dům, tak byl bohatý. A potom to věnoval Masarykově univerzitě, ty peníze. Tak, samozřejmě takový archiv má svou historii, někým byl založen, má nějaký proces vývoje a musím říci, že ten Janáčkův archiv je velmi zajímavý a vlastně mě dodnes není úplně jasně, které části se kdy do toho archivu dostali, protože existuje, jak vy určitě dobře víte, takové ty přírůstkové knihy a tam je vždycky ze starých sbírkových fondů. Jo, to je takový tajemný označení a to je to, že většinou se neví ani, jak se to tam dostalo někdy dříve. To je normální věc, protože ty věci tam třeba v 50. letech padaly velmi nepřehledně, že byly svozy a podobně. Ale ty staré sbírkové fondy nám trochu jako zatemňují to, kde skutečně je ten původ toho, kde provenience těch věcí. Tak ale ty první akvizice přišly už po Janáčkově smrti, kdy některé věci přišly jako forma daru od vdovy Zdenky Janáčkové. Mimochodem přišla Janáčková pracovna s Janáčkovým mueblem a s Janáčkovým klavírem, ale ta není v nominaci, ta byla daná stranou, Janáčková pracovna, protože to musí být archivní materiál pro paměť světa. Jo? Pozor, to musí být archivní materiál. Takže to byla jedna část, potom to byla samozřejmě pozůstalost právě, když zemřela Zdenka v roce 1938. No a spoustu věcí bylo odkázáno právě hudební vědě, tehdy hudebně vědecké, vědnému semináři, protože tam byl profesor Vladimír Helfert a ten plno věcí měl u sebe doma. Mimo jiné, Vladimír Helfert, jak víte, má tady jméno mezi umučenými za druhé světové války. Profesor Vladimír Helfert byl dvakrát zatčen a zavřen a nedal si pokoj a skončil nakonec v Terezíně a přežil válku, ale zemřel 3 dny po válce, po osvobození na tyfus. To byla často, tam tehdy propukla ta velká, on byl v malé pevnosti, ta tyfová epidemie a on chudák to skoro přežil. Ale ne. A on měl doma, a tam byli různě jak tím barákem, to je nahoře nad Královým polem, ten dům, tak tam procházeli ty Němci a potom tam dělali ty prohlídky a potom tam probíhali Rusy. A tak to je velmi zajímavé, protože tam byla korespondence Janáčkova a tu oni rozházeli, ta byla po zemi a dodnes někdy vytáhnete Janáčkovou korespondenci a uvidíte tam otisk vojenské boty. Je to divné, ale ta korespondence byla už dříve vlastně měla soupisy a budete se divit nějakým zázrakem. Ještě dlouho vypadalo, že jich je poměrně dost ztracených, ale postupně se to dohledávalo a těch ztracených dopisů nakonec je něco mezi 30, 20, 30. To znamená nic, protože já vám potom, až vám řeknu, kolik má Janáčkův fond dopisů, tak nebudete téměř věřit. No a potom jsou to pozůstalosti a dary Janáčkových žáků a všech možných osob v Brně, takže to tam prostě přichází tou přirozenou formou. Potom nákupy, akvizic a převody ze státních institucí jiných. To se nám stávalo hlavně v minulosti. Po roce 89, když si všichni uvědomili, jak ten Janáček je cenej, tak už to skončilo. Tak. To je taková pěkná fotka, jako model pěkného archivu, ale to je archiv oddělení dějin hudby. A Janáček, ten archiv, jsou takové dveře vedle a to jsou jenom trezory a vypadá to hrozně nuzně. Ale toto vypadá krásně, tak jsem to tam tehdy pro to UNESCO dal, že to tak vypadá pěkně na té prezentaci. Podívejte se, ten celkový obsah je asi cca 20 000 signatur. Samozřejmě je to taková, je tam udělaný systém dělení, prostě je to systém základních fondů, tak asi, když půjdeme, tak ty nejdůležitější nominované fondy byly rukopisy Janáčkových skladeb,
autografy a dobové opisy, včetně korektur. Potom Janáčkova korespondence, přijatá je odeslaná, dokumentu k životu a dílu Leoše Janáčka, Janáčkova ikonografie a fotografie, Janáčkova odborná knihovna, beletristická odborná, tisky skladeb, Janáčkovy výstřičky, libreta, autografy Janáčkových aper, literární studie, Janáček psal celý život literárně, byl velmi činný, odborné studie, víte, že Janáček napsal mimochodem neuvěřitelný 60 fejetonů pro Lidové noviny. Dokumenty k Varhanické škole, to se nám tam taky dostalo, a Janáčkovy zápisníky. Nebyly nominované scénické návrhy Janáčkovy děl a trojrozměrné předměty. Tak, a to se už, abych skočil k tomu zábavnějšímu. Rukopisy Leoše Janáčka je fond, který je samozřejmě z pohledu, ale nejen laického, ale i odborného, je to prostě ten nejzajímavější fond. Ty rukopisy Janáčkovy skladev je rozdělený na autografy, dobové opisy a korektury. Já nevím, jak máte zkušenost s archivním materiálem, ale často to tak bývá. Myslím si, že Janáčka to z ohledu třeba edičního platí nesporně. Že co si myslíte, že je vlastně, co je nejméně důležité z těch třech okruhů pro třeba znění skladby, jak by k vydání skladby, k edici skladby? Překvapivě nejméně ten autograf. Janáček to napíše, je to krásné, tady vidíte autograf Glagolské mše, ale potom to opisuje opisovač a Janáček s ním spolupracuje. Nebudu říkat technologii, ty byly různý, mimochodem se nám to podařilo zjistit tak před 5 lety, když jsem na Aukru koupil takové lístky s Janáčkovým stránkou, vždycky strana, tam byla napsaná a housle, nebo strana a klarinet. A já jsem to viděl, že to je k Lišce Bystroušce, a tak jsem prošel tu partitu a zjistil jsem, že Janáček do toho opisu tuštičkou jemně zapsal doplňky. A ten opisovač, aby si toho všiml, tak měl ten lísteček a říkal, 120 stránka, ano, najdu, jasně. A jo, tady je Janáček. Tak to krásně napsal a vygumoval to. Takže ten rozdíl mezi autografem a opisem je značný, ale fungovalo to tímto způsobem. A my potřebujeme dostat směrem, se dostat co nejdál k té poslední ruce skladatelově. Takže tím pádem ten opis je samozřejmě důležitější a stejně tak důležité jsou potom ty korektury. To jsou takové právě lístky, kde třeba píše, co kdy se má opravit, že nevíte, proč to najednou je o to opisovače změněno úplně jinak, než je v autografu nebo když je v nějakém znění. Takže tento, tím chci říct, že se nesmíme ošklíbat na opisy dobové, ty jsou opravdu zásadní. To rozsah fondu je 500 signatur, časové rozpětí, vidíte, digitalizováno je tak, myslím si, že už dneska možná trochu víc, téměř 90% fondu máme digitalizované. Vypadá to takhle, samozřejmě je to uložený na serveru v obrovské kvalitě, pro badatele tady máme takový CDčka, DVDčka, který už ovšem nepoužíváme, protože to máme na serveru, takže to jenom dáváme pozor, akorát, aby nám to nešlo, nestáhli si. No, to je jediné, na co dáváme pozor, ale jinak ta práce je velmi příjemná, s tím musím říci, protože musíte si uvědomit, že máme, vidíte, restaurováno 85% fondu a třeba v případě těch listů je to tak, že je restaurovaný list mezi dvěma papíry. List mezi dvěma papíry, list mezi, a teď to máte v krabicích. A teď se v tom vyznejte. Rup, líc. No, ta digitalizovaná podoba pro ne tak velkého odborníka, který s tím pořád pracuje, samozřejmě daleko jednodušší. Takže samozřejmě najdete tam hudebně dramatické dílo, to znamená Janáček napsal 9 oper, tak tady máte třeba jedinou dochovanou list její pastorkyně. Zase pro muzejníky a archiváře. Napadá vás, proč máme do roku 1910 jen velmi málo zachovaných autografů a máme jenom opisy? A od roku 1910 máme všechno zachované.
Napadá vás nějaký důvod, co by to mohlo být? Praktický. Nakonec to bývá. Všichni si říkali, Janáček měl deprese, všechno pálil, všechno pálil. On se stěhoval. Jo? To vždycky je prozaické. To většinou nakonec to zjistíte v nějaké poznámce služky, že ona píše, no a pán prostě se stěhoval a chtěl to brát co nejméně, tak prostě jsem pořád pálila ty rukopisy. Tak skončil autograf její pastorkyně, tak skončil Šárky autograf a tak dále a tak dále. Naštěstí se odstěhoval 1910 do toho nového domečku a všechna ta svá vrcholná díla psala až na tom místě a tím pádem nám to zůstalo. Takže z autografu její pastorkyně nemáme nic, máme jen tuto skicu k prvnímu jednání. Proč? Že na druhé straně je naskicovaná stavba klavírní, kterou nikdy nedokončil, myšlenky. Takže si ji nechal kvůli tomu, jinak by to bylo taky skončilo. No a tady vedle máme z mrtvého domu. To je poslední, jeden z posledních Janáčkových autografů. Všimněte si krásné věci. Janáček si ručně linkoval vlastně celoživotně, ale potom třeba v opeře přece jenom pracoval většinou na linkovaný papír, tištěný. Ale v případě z mrtvého domu pracoval takhle na kancelářském papíru. Já jsem dlouho nevěděl, proč to tak dělal, ale je to asi pochopitelné, ne, že byl taková držgršle, že to bylo levnější a že to mohl brát na Varhanické škole zadarmo ten kancelářský papír nebo potom na konzervatoři, to určitě ne. Bylo to kvůli tomu, že on takhle měl výborný přehled struktury té skladby. Janáček je velmi přesný v tom, jak používá instrumentaci. V tom je geniální. Ta instrumentace, tam skoro máte pocit, že nic není a přitom tam všechno je. To je dobový, proto Janáčka ještě před pár lety všichni dirigenti doplňovali. Proto ty vydání staré jsou na nic, protože všichni tam dokomponovali středy a udělali z toho tu krásnou partituru typu Richarda Strause nebo u nás Vítězslava Nováka. To byl úplně někdo, Janáček byl někdo jiný. Jo? Takže toto právě on měl přesnou představu, kde co je, a nenutilo ho to vyplňovat ty středy. Vemte si, kdyby najednou si vzal tu partituru tištěnou a teďka by to mělo těch 20 systémů, těch osnov, a on by tak jako podupal to tam, tak by z toho měl snad i depresi, že je to prázdný a měl tendenci pořád ještě tady si teda přidám, tady. No takhle ne, takhle to. A už to bylo hotové a už se k tomu moc nevracel. Až potom v opise, ale velmi, velmi racionálně. Tak. Takže jsou tam opravdu všechny Janáčkovy opery. Prosím vás pěkně, není tam u nás, nejsou doloženy velmi cenné, jedině co u nás není, jsou cenné opisy partitur, které byly určeny nakladateli. Ty jsou ve Vídni. Janáček měl od roku 1916, nebo respektive 17 byla podepsaná ta smlouva nakladatele Universal Edition ve Vídni. Vynikající nakladatelství. To vždycky, když uslyšíte, tak, a to určitě uslyšíte, protože to bylo prestižní nakladatelství založené v Rusím roce 1904 nebo 3 Emilem Herckou. To byl velmi zkušený člověk, ale vemte si, že ta nakladatelství bylo úplně jiný než ostatní nakladatelství. Oni se zabývali a dodnes se zabývají soudobou hudbou. A oni kupovali opravdu, co jim připadalo zajímavé a v té době bylo nepřijatelné. Co Janáček, ale oni takhle měli. Schönberga, Berga, Weberna, Richarda Strause. Na co si vzpomenete, oni tehdy nakupovali. A to funguje dodnes. Dneska mají Arvo Pärta, část Šnitkého. Prostě oni, ale oni ho Arvo Pärta mají skoro všechno, protože oni si ho chytli, když byl mladý. Rozumíte, to je celoživotní a tak to bylo i s tím Janáčkem. Vlastně celoživotní práce. To znamená, to bylo velmi prestižní nakladatelství. Samozřejmě, bylo to židovské nakladatelství, takže prostě v 30. letech se schoval fond, všichni odcestovali a bylo ticho. Po válce se vrátili a začalo to zase fungovat. Musím říct si, že samozřejmě, když byla krize ekonomická, tak některé věci museli prodat, což je teda dodnes bolí, protože třeba museli prodat část Richarda Strause, což teda je zrovna kasaštyk. Tak,
Takže, jak říkám, u nás jsou autografy, opisy, které byly určeny divadlu. Janáček většinou vypracovával dva opisy. Jeden byl určen divadlu, kde se nastudovala premiéra, a druhý opis byl směřován směrem k nakladateli. Ten nakladatelský je v univerzálce, my to máme samozřejmě zdigitalizovány u nás a máme ty nejlepší vztahy s tím nakladatelstvím, včetně korespondence a všechno. Tak, potom je to rozdělené na liturgickou hudbu, kterou Janáček vlastně psal velmi málo, a když byl mladý, když víte, že byl vychovávaný v klášteře starobrněnském, v augustiniánském, a potom byl na Varhanické škole v Praze, tak psal tuto hudbu. Té hudby není mnoho a není to zase tak nic významného. Je tam kantátora a oratorní tvorba, také to Janáčka, od čeho Janáčka není mnoho, že? Tak tady toto je první jaková významná kantáta Janáčkova Amarus z roku 1897, ale vedle vidíte vrcholné dílo, kde jsme uvažovali právě, že budeme nominovat původně jenom autograf Glagolské mše, že Glagolská mše je skutečně asi vrcholné duchovní dílo 20. století. Takhle je bráno a takhle je hráno, aby bylo jasno, to těch nahrávek a těch provedení ve světě obrovské množství, přestože je to tak jako velmi náročné dílo interpretačně. Potom je tam sbarová tvorba. Janáček samozřejmě vycházel v nějakém kontextu dobovém, takže Janáček přichází do Brna v roce 1865. No, tak máme říjnový diplom, že? Tak začínají v Brně všechny ty spolky, začíná ten velký emancipační proces v Brně český, v německém Brně. Jo, to je vždycky důležité si uvědomit. Brno z dvou třetím bylo německé. A samozřejmě spolky rovná se sbory. Janáček psal mnoho mužských sborů, smíšených moc ne, přestože byl sbormestr smíšeného sboru, tak napsal jenom pět a velmi chuděvčkých sborů, ale velká je tvorba pro mužský sbor. A to jsou buď to takové, vidíte tady rané nějaké věci, válečná, pro svatopluka tak, ale potom je vrcholné sbory jsou určené pěveckému sdružení moravských učitelů, což bylo velmi významné těleso, které jezdilo po celém světě. A tomu Janáček napsal sbory na Bezruče v roce 1905-1906-1907. Hned jak vyšlo tehdy v takzvaném slezském čísle Bezručovy sbory, tak Janáček si je vybral a napsal k ním drsné sbory. Tak, potom je tam písňová tvorba za všechno, samozřejmě zápisník zmizelého, orchestrální tvorba. Janáček nemá moc orchestrálních skladeb. Janáček má pomálo orchestrálních skladeb. Má takový ty věci z těch 90. let, kdy ještě byl velký folklorista, to jsou ty, to asi znáte, to jsou ty valašské tance, potom lašské tance, přejmenované v roce 24, a to je ta Pilky a Starodávny a to, tak dobrý, ale asi to není vrcholný Janáček, a těch dalších skladbek má málo. Těch vrcholných je vlastně jenom Symfonieta a Taras Bulba. Těch věcí zase máme všechny opisy, všechny autografy, co se dochovaly, včetně orchestrálních dobových hlasů. No a potom je to komorní tvorba, tady vidíme kvartet pro dvě housle, violo a čelo, listy důvěrné, poslední dílo, které Janáček dokončil v květnu 1928, 12. srpna umírá. Klavírní a varhanní skladby, tady vidíte v mlhách a po zarostlém chodníčku. Tak, Janáčková korespondence, tak už to vidíte, kolik je tam těch dopisů. 13 500 signatur. Já nevím, jestli máte zkušenost, ale to je smrt, co se týče editace. Smetanová korespondence vychází už dlouho, teďka vyjde druhý svazek, už se připravuje. Pracuje se na něm desetiletí, tak celkových bude 2600 dopisů. Vyjde to v pěti svazcích. Dvořák trval 20 let a bylo to 2800 dopisů. Janáček má 13 500 dopisů, který jsme teda udělali. Existuje kompletní databáze,
kde máte přepisy, mimochodem to vám ukáži, ano. Ježišmarja, teďka nevím, jak jsem, jestli jsem Jiriz, nebo... Aha, tak ještě. Pardon, to jsem si mohl taky... Aha, tam to je vypnutý, takže pět, jo. Takže ještě bude jedna možnost, že tak se na to vykašlu. Že já to mám doma na pevno. A ještě zkusím jednu variantu. Sláva. Abyste viděli jenom, kolik je tam momentů, které jsme museli brát v potaz a které jsme brali v potaz, tak vám ukážu jenom strukturu databáze. Má cenu vůbec. Je to včetně popisu podle katalogu známek, jsou tam adres, no, základní úplně všechny možné expedice, ty výjimečné věci, všechny přílohy, poškození dokumentu, slepotisky, všecko možné tam najdete. A ta korespondence má opravdu těch 13 500, můžete, tam jsou způsoby vyhledávání, buď to jednoduché, nebo samozřejmě velmi sofistikované. Tak já vždycky sem ukazuju takovou zábavnou věc. Tak si třeba najdeme nějaký škaredý slovo, jestli Janáček něco takového napsal. Já vím, že napsal. Tak tady najednou vidíte opravdu, komu to napsal, kdo napsal, s kým, kde. A tady je samozřejmě ta transkripce je diplomatický přepis, popřípadě. A je samozřejmě velmi, každý ten dopis má poznámkový aparát, někdy je strašně dlouhý, že těch lidí tam máte strašně moc a ta situace někdy je to vlastně neuvěřitelné, to je jednoduché, že to je jenom pohlednice, tak vidíte, jaké jiné poměry, když z toho hnusu brněnského se dostávám. Tak Janáčko, a podívejte se, a k tomu máte je i klíčová slova, ale anglická anotace, abyste mohli pracovat v zahraničí a plus digitalizovaný dokument. Takže je to velmi sofistikované a výborně se v tom hledá. Tam, když hledáte jako třeba problematiku čehokoliv, tak si tam dáte klíčová slova. Musíte s tím samozřejmě umět trošku, že někdy těm slovům musíte vědět, jak je kombinovat a tak, ale najdete tam téměř všechno. Což znamená, je to opravdu neuvěřitelné, těch 13 500 dopisů je zpracováno tímto způsobem. Na to, že tam máme půl, na to, že tam člověk dělá půl úvazku, tak je to pořád dobré. Takže já to asi zřejmě budu muset tady. Tak. Takže to je ta korespondence, zase to rozpětí je různé. Korespondence přijatá, vidíte, že jsou tam různý zajímavé osobnosti. Jistě budete mít, je tam i Gustav Mahler třeba. Víte, proč je tam Gustav Mahler, to je úsměvné, protože Janáček ho pozval na její pastorkyni do Brna, on se omlouvá, že nemůže přijet. Tak to tak. Jsou tam samozřejmě celky velké, kdy tam máme 100 dopisů, 200 dopisů. V případě Kamily Šteslové je to 1000 dopisů. A jsou tam prostě velmi jednotlivosti. Dopis odeslaná, tak korespondence odeslaná, to je zvláštní, ne? Protože to Janáček neměl. Mimochodem Janáček, my máme tu korespondenci, které si vážil, těch pár kusů, tak tu máme před rokem 96
Ale potom jenom to vyhazoval, ale od roku 96 všechnu korespondenci házel do takového koše velikánského. Takže opravdu ta zhruba 96-97 máme kompletní korespondenci, včetně těch, který byly třeba nebyly určeny jenom, že se ptají jako pane, váš pivovar, jo, Janáček a tak, a Janáček si to, nebo mistře, napsal jste operu Prodaná nevěsta, tak všechno to tam najdete, tyto dopisy, on si to nechával. Ale odeslaná, to je zvláštní. Janáček, někdy si se nám zachovaly koncepty samozřejmě, ale jinak jsou to věci z různých pozůstalostí, které se nám tam vracely. A nebo jsou v jiných muzeích a my máme kopie a jsou přepsány v té databázi, a nebo dodnes dívám na světové aukce a tak, že my na to nemáme, abychom si to koupili, ale většinou mi tam napíšu, aby nám poslali fotku, a nebo alespoň opíší to, co oni zveřejní, třeba je to, je to rozhodopisu. Takže, jak říkám, to množství, překvapivě velké množství i Janáčkovy korespondence, které máme, která by tam vlastně teoreticky neměla být, ale máme ji. Je to tak necelá třetina těch dopisů, Janáček. Jo, tady máte. Tak, potom tam máme dokumenty k životu a dílu. Personália, rodné listy, úmrt, vysvědčení, smlouvy, úřední listiny, součástí je intimní památník, který napsal poslední rok Janáčkova života Kamil Šteslové. To je taková tajemná věc, který Janáček psal Šteslové a která mimochodem část ji najdete v soudu, u soudu je vyříznutá, ty jedny části, je tam jeho poslední skladba Čekám tě, která je, půlka je uříznutá, že na druhé straně Janáček napsal Poslední vůli. A to bylo součástí jednání a dodnes je to teda v archivu soudu. Tak a teďka Janáčkova fotografie a grafická sbírka. Zase mnoho signatur, nebudu se tady příliš zastavovat. Důležité je, že my máme Janáčkovou kompletní, jsme vydali knížku, kde je kompletní ikonografie, před lety popsaná, kde je to uloženy, v krásně upraveny, takže Janáček kompletně vydám, jmenuje se to Janáček na fotografiích, to tuším, ta knížka. Ale budete se divit, od té doby už jsme našli 3 fotky Janáčka zase. Vidíte, je to nekonečné, nekonečné. Zase těch signatur je hodně, to neznamená, že mám tolik fotek Janáčka, ne, Janáčkový fotek je kolem, tuším, 80, ale je tam rodina, nebo věci, co třeba, jestli dovezl, je to zvláštní fotografie z cest, jo, z cesty do Londýna, nebo podobně. Programy koncertu. Janáček si schovával programy, když někde byl na koncertu. Je to velmi důležité, že my takto víme, proč ten, kde ten Janáček byl, na jakém koncertě, na jakém nebyl. A Janáček si tam často píše poznámky, někdy velmi neurvalé, co si o té skladbě myslí. Tak je to velmi zajímavé. Mimochodem, to je fond, který musíme brzo teďka nechat rychle zdigitalizovat a restaurovat, protože ty programy byly psány, vydávány pochopitelně na tom nejméně kvalitním papíře. A ta degradace je, já jsem v archivu 21 let a úplně jsem si vlastně zděsil na to, jak těch 20 let ten materiál degradoval. Takže to je nutné teďka pro nás. Janáčkovy výstřižky. Janáček byl člověk, který se považoval sebe, takže on si ujednal už tehdy výstřižkovou službu, to fungovalo, takže mu chodili výstřižky z celého světa, potom, samozřejmě po roce 18 celého světa, do té doby tak z Brna, nejdříve z Brna, potom Brna a okolí a po roce 16 ještě z Prahy, kde teda většinou ani nemuseli být moc skladny, teda ty referáty. Ale jsou tam výstřižky právě z... To taky na to mimochodem hodně slyšela to UNESCO. Tady z těch místních periodik, potom, jak vidíte, německá periodika, jak česká, nebo na území, jako, jmen, jako československá, nebo rakousko-uherská, tak potom z Německa a tak dále. Z New York Times je tam také, z Francie. Janáčkova beletristická odborná knihovna. Tak, velký, tak, teďka vám, co se může stát v archivu? Stalo se to, a to kdysi dávno,
že Janáček měl velkou knihovnu, ona se dochovala. Ale většina knih dobově byla brožovaná. A představte si, že tam přišel jeden ředitel toho byl, který chtěl udělat hrozně dobrou věc a ty věci nechal svázat. Proč si myslíte, že neudělal dobře? Protože když člověk má brožovanou knížku, tak si rozřeže stránky, které čte. Zbytek stránek ponechá nerozřezaných. Vy potom máte skvělý přehled, co si ten člověk přečetl, nebo aspoň chtěl přečíst, a co rozhodně si nepřečetl. Když to svážete, oseknete, uděláte tu ořízku, tak nevíte nic. Navíc Janáček glosoval tyto knížky a půlka těch poznámek je uříznutých, takže jsou nečitelných. Takže já už se v tom trochu umím orientovat, takže já lecos přečtu, ale pro badatele je to. Není to celý fond, upozorňuji, je to část fondu, protože Janáček měl samozřejmě i vázané knížky a některé zůstaly brožovaný, ale bych řekl překvapivě dost knížek takhle je zničený. Vzniklo to v 50. letech. Tak tady je třeba byla tam beletrie, odborná poezie. Samozřejmě Janáček chodil do knihoven, i hudebních a tak, takže to není jediný zdroj jeho vzdělání. Janáček byl jeden z nejvzdělanějších, nebo bych řekl nejvzdělanější skladatel, protože opravdu on četl experimentální psychologie, četl Wundta, četl filozofické spisy a podobně. Všechno to glosoval. Tak, další, jo, tady máte libreta. No, tak tady vidíte rovná libreto k její pastorkyni, jak už si píše Janáček. Poznámky, on si většinou libreta připravoval stál. Potom jsou tam literární studie a odborné studie. Vidíte, že to restaurování ještě není tak dobré a to digitalizování taky ne, ale my to teďka doženeme. Dokumenty k Varhanické škole je obrovský fond, včetně... Janáček založil v roce 1881 Varhanickou školu, kterou přivedl až ke vzniku konzervatoře, založil konzervatoř a vyhodili ho. To tak bývá, to tak na světě je, ale v každém případě je to, ten obrovský fond je u nás uložený. Je to neuvěřitelně zajímavý fond. Tady vidíte zrovna návrh na zestátnění státní konzervatoře. Jako vysoké školy hudební. Janáček měl totiž vizi, velmi byl vizionářský v tom ohledu, že se to blížilo některým anglickým hudebním školám v současnosti. To znamená, on toužil po škole, kde bude vyučovaná teorie, pedagogika i nástroje. Něco, co v Anglii funguje normálně a nově a je to objeveno. Janáček to navrhoval v roce 1919. Samozřejmě to nemohlo projít, protože ti lidé takovou vizi nemohli přijat. To bylo pro ně až příliš velkoryse. Navíc vznikala v Brně univerzita a přišel profesor Helfert a určitě se mu nechtělo dělit jaksi síly na dvě takové školy. Janáčkovi zápisníky. Janáček si psal zápisníky, ale nemyslete si, že si příliš psal tam, co dělal a podobně. Bohužel to ne. Ale jak víte, Janáček psal nápěvky. Celý život psal nápěvky mluvy. Nápěvky mluvy jsou věci, to souviselo s jeho zájmem o psychologii, že zaznamenával, jak kdo mluví, jeho mluvený projev do not. Ale i s tou situací. Jo? Sociální habitus toho člověka, stáří, situace, a napsali tisíce a tisíce těch nápěvků. Většinou to bylo spojené s nějakou emotivní nebo s nějakou, no, nějakou emotivnější situací. On říkal, že nápěvky jsou okna do lidské duše. Mimochodem on nápěvky nepoužíval, ale je pravda, že jak psal, začal studovat nápěvky od roku 1897, tak Janáček mění kompoziční jazyk. Samozřejmě to vychází, ten Janáček, když slyšíte, jak způsobem používá ten zpěv, tak to vychází z těch nápěvků, trochu mluví, že on přesně věděl, jak člověk v nějaké situaci se vyjadřuje.
Proto ta hudba je tak působí tak neuvěřitelně přirozeně a pravdivě, vždycky říkám. No. Takže ty nápěvky si povětšinou psal v těch zápisnicích. Je to výborné, že my máme zase výborný přehled, kde byl, že to je Písek nádraží, jo, to nádraží tam, pivo, pivo. Jo. On si všude všecko píše ty nápěvky, a takže my máme dokladováno, kde je. Jsou nápěvky velmi vážné, jsou nápěvky úsměvné, jsou nápěvky živých bytostí, jsou nápěvky zvířat, jsou nápěvky vrzání parket, bouřky, zvuku jeskyně. Ale jedny nápěvky jsou trošku jiny. To jsou tyto, které najednou nejsou nápěvky v toho studia, protože často se říká, že Janáček byl tak posedlý, že zapisoval nápěvky, když mu umírala dcera. To tak nebylo. Janáček skutečně zaznamenal poslední slova své dcery Olgy, která mu zemřela v 21 letech. Upozorňuji, že mu to bylo druhé dítě, které mu umřelo, další již neměli. Pro Janáčka to byla naprostá hrůza, nikdo si to nedovedeme představit, protože to byla krásná, úžasná dívka a Janáček ji měl rád nade všechno. Že víte, že mu rodinný život, manželka, to nějak nefungovalo. Ta Olga byla smysl života. Odešla mu a on v té poslední hrůze, protože ji neměl, nebylo jak si člověka zaznamenat. Dneska si můžete natočit člověka, abyste si ho... Tehdy to nešlo, on neměl fonograf, nic takového, tak si ho aspoň zaznamenal. Tak jsou to nápěvky umírající dcery Olgy. Já nechci umřít, já chci žít, takový strach. Tož už je mi lépe. A potom jsou už jenom vzdechy. Byla to pro Janáčka. Tady je to krásně opsáno, ale ve skutečnosti je to napsané na dopise a je to skoro nečitelné. On si to potom opsal. Tak to není případ těch nápěvků, že by něco studoval. Tady je toto zastavení času. Jo, tady je toto zastavení času. Tak. No. Přece jenom to všechno, proč to děláme, je nakonec to, aby ten Janáček zněl. To je prostě pro nás jako muzikologi. Upozorňuji, že já nejsem archivář, nejsem, já jsem muzikolog. A já připravuju, můj grunt je připravování kritických edic. To znamená edic, které se vrací k původnímu Janáčkovu. Nebo k znesení díle, která se nejvíce blíží Janáčkově představě ideální. A všechny tento materiál, co vidíte, k tomu slouží. Vlastně tam, kde pro mě je to, proč to všechno je a proč to všechno děláme a co studujeme, nakonec vypadne vlastně to dílo. Proto to děláme především. Samozřejmě můžeme i z jiných ohledů, ale primárně to dílo. A všechny ty prameny jsou opravdu většinou, když se dělá edice, budete se divit, zapojeny nějakým způsobem. A je ten Janáček je už opravdu velký skladatel, tak vám pustím jenom kousíček, že musí vždycky zaznít hudba na přednášce muzikologické nebo kde se mluví o hudbě. Je to 5 minut, o 3 minuty. Je to závěr Glagolské mši z BBC Proms, ještě to Jiří Bělohlávek diriguje. Mimochodem je to první uvedení té rekonstruované původní verze Glagolské mše, která zazněla v Brně v roce 4. prosince 1927. Tak to bylo první provedení a hned na, to jsem dělal já tu edici a byly to nervy, protože to zaznělo prostě na tady té prestižní akci. Ale já vám to posílám proto, abyste nejen slyšeli geniální hudbu, o čem se bavíme u toho Janáčka, tak ale také, kolik je tam lidí, jak to poslouchá 8 tisíc lidí toho Janáčka v Royal, to je tuším Royal Albert Hall. Jenom na vysvětlenou to, až uslyšíte tu hudbu. Janáček se narodil v roce 1854. Je o generaci starší, než je moderna, a o generaci a půl až dvě, než je avantgarda. Janáček je zhruba generačně propojen s Fibichem a s Dvořákem. Abyste si toto uvědomili, když si slyší tu jeho hudbu, proč je ten Janáček geniální, tak vždycky mimo jiné je to kvůli tomu, že tento pán psal tuto hudbu, když měl 72 let. Můžeme zesílit ještě trošku? Jo.
Jenom ti lidé, to tak nevidíte, ale dole ten parter, kde je, já nevím, 2000 lidí, tak je v podstatě plný. Všichni stojí a je to plné. Já ještě nebudu končit, to bylo tehdy, za úcta, za pozornost. Já vám ještě přece jenom malinko řeknu, vysvětlím. Já jsem vám dneska spíš taky povídal o Janáčkovi, ale prostě ten fond je úzce spojený s tím skladatelem. To nejde, jako technicky se na to můžeme podívat, ale ten význam je opravdu obsahový, ne formální. Formálně je opravdu to, ten archiv dělán velmi moderně, protože když si uvědomíte, že vůbec oddělení dějin hudby je nejstarší muzejní instituce hudební u nás. Tento rok bude mít 100 let, ona je z roku 1919, my máme 100 let. Takže České muzeum hudby, to je až někdy z 40. let a podobně, Pražáci to mají později. Ale my jsme opravdu nejstarší a když jsme museli katalogizovat, to bylo všechno nové. Udělali to Vladimír Hefr, začali se svážet věci, muzej, zámecké sbírky. Vemte si, že se mu podařilo získat Haukvice, náměšskou sbírku a podobně. Ale jak to nebyla vůbec metodologie, jak správně archivovat, jak dělat karty. A to všechno vlastně se dělalo na koleně v Brně. A ten systém, který vymyslel Helfert, se dodnes používá bez větších změn. On to nikdo neví. Ale ten Helfert prostě tehdy s těmi dalšími spolupracovníky, s doktorem Fetrlem a tak, vymysleli systém, který vlastně výborně funguje dodnes a nemusíme na něm skoro nic měnit. Můžeme být hnidopyšní, jo, a můžeme opravdu tam dávat, ale je to zbytečné. Takže na to, jak je ten fond starý, i ten Janáčkův, že on začíná od 30. let, ale máme tam fond, který ještě samozřejmě starší, nejen ten Janáčkův, tak vlastně funguje velmi dobře po té stránce archivní, protože prostě je to dobře zpracované a nemusíme nic měnit. Jiná věc je doba moderní a otázka je, že pořád ještě budete se divit, dáváme samozřejmě do CESu, centrální evidence sbírkových předmětů, ty soupisy a tak, ale ty karty píšeme pořád rukou staré. Protože pořád nemáme u nás, naše oddělení třeba nemá dobrý systém, abychom to vkládali, to, co dáváme do klasické karty, do digitální databáze. Protože my máme vlastně, kdybychom si koupili nějaký program, tak je to výborné, ale v muzeu máme, jak už to bývá, vlastní středisko, který je vývojářsky, kde je mnoho lidí a dělá nový program. A před 5 lety nám ho prezentovali, že ho máme dělat a bylo tam prvohory, druhohory, třetihory. A já jsem říkal, no a jak to máme používat my? A oni řekli, udělejte si, prvohory rovná se 17. století. Druhohory rovná se. Teď tam byly kosti, v nářadí kost, kámen. Prostě úplně nepoužitelný pro nás. Systém převodních tabulek jsem odmítl a dodnes se nám tedy nedostalo žádného hudebního programu, nebo archivního programu, do kterého bychom mohli vkládat. Takže tam jsme teda pozadu a nechci vědět, kdo to jednou ty, že máme celkově, vemte si, že máme těch inventárních čísel 120, tuším, tisíc, ale chápete, to je lístek papíru, ale stejně je to tak jako opera, která má třeba 2000 stránek listů jednotlivých. Jo. Kdo jednou to tam bude dávat, těch 120, to už nechci vidět, to bude asi na další generace, toho se úplně bojím. Jinak naše oddělení opravdu je malinké. Upozorňuji, že rozsahem je stejně velké zhruba jak Muzeum české hudby nebo České muzeum hudby, ale my jsme malinci, co se týče obsazení, takže my jsme dohromady máme tři kurátorská místa, a což je strašně málo, protože Praha jich má 20 a to ještě třeba mají zvlášť Muzeum Antonína Dvořáka, kde mají daleko méně autografu než Janáčku v archiv a tam je třeba 5 kurátorů jenom na Dvořáka. My máme na Janáčka půl úvazek a to ještě dělám vedoucího oddělení. Takže ten nesoulad je obrovský a samozřejmě, jak v každý archiv je noční můra,
každého archiváře, že samozřejmě jste v odpuštění, když to můžu říct, nenažraní a všechno stahujete a tu pozůstalost, toho by byla škoda a tam to musíme. A teď to stahujete, křečkujete a vlastně to stahujete a nemá to kdo zpracovávat, protože vaše síly to prostě nedávají. To znamená, se to tak jako navaluje, trošku odebírá se, ale je toho vlastně strašně málo. A myslím, že to je obecná věc, ale vlastně muzeum je problematická instituce v tom ohledu, že je to archiv a přitom je to muzeum. Archiv, tedy nejsme pod ministerstvem vnitra, ale jsme pod ministerstvem kultury. Víte, že nejubožejší ministerstvo, které může být, které myslím, že většina národa bohužel a většina politiků by vůbec nemuselo mít, je ministerstvo kultury. A bohužel v tom jsou muzea, takže ta situace financování muzeem tak bídná, že to prostě je tak, jak to je. Takže to nejsou příjemné zprávy a my jsme řekli, že by to mělo být hodinu a pět minut, tak zhruba, tak je to hodinu a pět minut. A teďka vás poprosím, když mě tady už máte, tak se ptejte na cokoliv, ale k tématu. No, to je vždycky stejný. Tak já se napiju, tak ještě přemýšlejte, na co se... Je pravda, že ono je to obecná věc. Janáčkův archiv je archiv jakýkoliv jiný. Jo? Je jedno, jestli je skladatelský nebo archiv spisovatele. Něco jiného je samozřejmě spisový archiv, takový ty velké archivy, to je něco jiného. Ale jako jsou to ty osobnostní dokumentační celky, tak ty jsou vlastně tu problematiku mají velmi podobnou. Jak říkám, tady ta problematika je specifická v tom, že, nebo je specifická, je výjimečná v tom, takhle, že je ten archiv tak strašně neuvěřitelně kompletní. My tam máme i Janáčkovy ponožky. Takže žádný dotaz? Tak, když... Je to strašně složité, protože kurátor v tomto archivu má funkci taky jaksi širší. To znamená, já se teďka musím starat o to, abychom získali budovu, vyměnili z církví a mohli jsme udělat muzeum Janáčkovo a tam je spoustu této věcí, které bere čas, bere sílu a odvádí to vlastně od toho, ale to prostě k tomu patří. Takže jsou to jednak tyto věci. A jednak samozřejmě je to pořád ještě zpracovávání toho fondu, že pořád k nám chodí nové věci, nové vydání, nové akvizice, které nakupujeme, které získáváme, tak to pořád v tom pokračujeme dále. Musíme vybrat věci na restaurování, na digitalizaci. Takže to jsou ty technické věci. Pořád uklízíme. Jo, to je, a tak dále. Prostě je to působíte jako, že toho moc není, ale ono je toho poměrně dost. Ale pozor, to nejdůležitější to, že samozřejmě musíme se starat o badatele a vyřizovat s celým světem všechny dotazy na Janáčka, které jsou teda někdy fakt, teda, že by se lidi mohli podívat do knížky jakýkoliv. Ale je jich mnoho těch dotazů a vlastně musíme rozesílat žádosti, co chtějí, co můžeme pustit, co ne. Vlastně je to taková opravdu normální práce archivní s tím, že člověk tam má o to větší nervy, protože samozřejmě jakýkoliv je to velká zodpovědnost. Je to velmi jako opravdu výrazný, významný archiv. To neznamená, že se, jako když něco, nedej bože, se vám podaří roztrhnout, nebo tak to je nulový problém. Jo? Tady se bavím o jiných věcech. To jsou věci, které se restaurátoři, to už to uvidíte, jestli budete dlouho dělat v archivu, a tak se vám to určitě stane.
A když to budete mladí, tak málem dostanete infarkt, když vám najednou něco vytahuje a rožek vám upadne, tak budete a potom zjistíte, že jsou to banální věci, které jdou řešit úplně jednoduše. Ale jde o to, aby se něco nestratilo, chodí tam badatelé. Pořád ještě, když máme digitalizované věci, někdy musíme ukazovat, protože ten badatel se chce podívat na nějaký detail a tak. No, je toho mnoho. Televize. No a samozřejmě my jsme velmi vědecky činní, takže musíme psát, bádat. A já teda připravuji edice, teďka dělám na Káti Kabanové. No, už mám za sebou 6 z Janáčkových oper. Mám ještě mě, co čeká, jestli vydržím tady na světě, tak to snad za ten život stihnu. Naštěstí toho moc nenapsal. Prostě děláme. Takže to opravdu je to, jednak je to ta archivní práce, ale jednak to bychom zase byli jenom archiváři. To taky není úplně dobře. Jsou dobří archiváři, kteří jsou někteří, ale je dobrý, když to má přece jenom i ten přesah, ten jako vědecký, že vás ta osobnost nezajímá jen z toho archivního pohledu, ale prostě vás zajímá jako skladatel. Děláte to pro něho, takže samozřejmě z toho vychází, že samozřejmě musíte publikovat a to my musíme publikovat, protože jsme v těch institucionálních záměrech těch velkých grantů, takže musíme tepat a potom já ještě dělám ty kritické edice. Takže ta činnost je různorodá, velmi myslím náročná. Upozorňuji, že Janáčka dělat na 100%, v mém případě, já neříkám, že to jsou všichni takoví, ale je to opravdu od rána vstanete, já ještě učím, jo, takže já jsem na hudební vědě a toho mám trochu víc, ale v každém případě ráno vstanete, celý den někde tepete, děláte a večer děláte, jak už to bývá, když dáte děti spát, tak v 9 hodin se sedne k edici a do 1:30, do 1 hodiny. Se dělá edice každý den, soboty a neděle, každý den, každý den, každý den a takhle je to. Ale to asi platí pro všechny obory, kdo to bere vážně a dělá to naplno, tak to je asi normální. Ale je to, musím říct, je to velmi zábavná, samozřejmě je to štěstí, když najednou máte, kolik máte tady takových osobností, takového významu pro svět. No, těch je tady tak malinko, takže samozřejmě já si toho vážím velmi, že můžu dělat Janáčka a proto se tomu taky tak věnuju. Takže je to opravdu tam normální, je to archivní práce, jakákoliv jiná. Ovšem náročnější je po té stránce badatelské, protože samozřejmě to Janáčka je poměrně velký zájem, takže přijíždí badatelé a to jsou badatelé, kteří často neumí české, že neumí pracovat s katalogovými z katalogy, takže a málo často vědí, protože oni se podívají a chcou se podívat, jestli to teda sedí v těch notách a teďka se v tom začnou práskat, takže se jim musíte věnovat, vysvětlovat, že ano, ale autograf není opis, jo, všichni jsou vidět autograf a hrozně se diví, že to nesedí s tím vydáním, jak je to možné a teďka jim musíte vysvětlovat ty banality pořád dokola, Já si myslím, že to zase platí u každého oboru. No. A ještě taky pořád ještě u mě věc, že vždycky, když večer dělám, tak potom si otevřu počítač a jedu Janáček bystrým orlým okem, hledám, kde se objeví na nějaké aukci, kde se prodává něco na Amazonu, kde prostě všechny možný, kde mám už zkušenost, že se objeví někdy Janáček. Je toho málo. A Janáček je strašně drahý. Strašně drahý. Že těch autografů se právě, jak je toho málo, je to u nás, tak toho se točí velmi málo po světě. Takže jsou to hrozně vysoké položky. Velmi vysoké položky. Nemáme na toto většinou, opravdu nemáme na těch aukcí to jak kupovat. Ale naštěstí jsou to jednotlivosti a jsou to zrušené stránky. Většinou to jsou Janáčkem přeškrtané stránky, které házel do koše a Marie Stejskalová, takzvaná Mařa Služka, to kradla a rozdávala to lidem. Potom to Janáček na to přišel a vždycky, když vysypávala koš, tak u ní seděla, ona to před ně musela strkat do kamen. Ale bez tak toho nabrala dost, jak je vidno. Ano.
kuriozita, to je vždycky problematické, co to je. Jsou to, podívejte se, jsou věci, které jsou kuriozity, které jsou pro mě hrozně vážné a opravdové. Že třeba k ním nemůžu vůbec jít. Třeba k tomuhle zápisníku s poslední slova mé ubohé nemám problém. Ale když jsem dělal třeba dopisy, když umírala Olga a psala svým kamarádkám a rekapituluje svůj život, jak se vlastně nepodařil celý a jak to všecko vlastně blbě skončilo. A ten Janáček potom popisuje těm kamarádkám, jak Olga odcházela a co jim každému náušničky téna. To jsou věci, které vlastně já se k ním vůbec, polovina jich není zpracovaná, ještě v té korespondenci je přepsaná, ale já to nejsem schopný poznámkovat, protože prostě na to nemám. Je to tím, že mám třeba mladší, ještě děti poměrně malé a čekám na to, až to odezní. Potom už zase budu uplakaný stařecky, takže nevím, jestli to někdy v životě udělám. Jsou to pro mě vlastně takový téměř tabu věci, které já nejsem schopný udělat. A to jsou věci, kterých se jako vyhýbám. A potom jsou to věci takový kuriozní, tak co tam máme, Janáčkovi věci, máme tam Janáčkovi psací věci, ty tušky, kterými to psal pera, máme tam Janáčkovi všechno možný, prostě z jeho pozůstalosti. Kabát tam máme Janáčku, v klobouky, o to landy, to je tak vždycky legrační, že já jsem jednou dostal, že já mám tam, že ať jsem Janáčkovský, tak mám nějaký něco se ke mně dostalo, což jednou půjde samozřejmě do archivu, ale jednou jsem dostal od paní Lesmanové, což byla vdova po panu Václavu Noskovi, což byl výborný dramaturg. A tam byla klavírní výtah Lišky Bystroušky a tam bylo něco za něco vám oddaný Leoš Janáček. A já jsem dlouho nevěděl, komu to mohl dát, protože ty klavíráky se, to jich asi Janáček tolik neměl. On dostal 5 klavíráků, to bylo velmi drahé. A tak jsem potom našel v pamětech, že Janáček si velmi vážil, nejvíc měl radost, když dostal k Lišce Bystroušce k premiéře nový klobouk Landy, to byl brněnský kloboučník na České ulici Landa a Janáček mu za to dal klavírní výtah. Tak jen tak legrace, že máte tam ten klobouk a potom se vám spojí, koho asi ten klavírák kdysi byl, protože něco za něco je asi odpovídá tomu klobouku. Takže jsou tam, potom mám tam klobouky, hůlky, Janáčkovi kuriozní, samozřejmě Janáčkovi dopisy velmi kuriozní, jeho reakce třeba na jeho jednoho žáka Jana Kunce, bývá potom ředitele konzervatoře, který se k Janáčkovi opravdu nemoc pěkně choval, musím říct si, jako k svému učiteli. A Janáček si na jeden dopis už v roce 1907, když mu něco psal, tak si napsal Janáčku velkou červenou pastelkou Jidáš, 3 vykřičníky. Což mimochodem v pozdějších letech se ukázalo, že měl přesně pravdu, protože opravdu za něho tak jako zvláštně donášel na ministerstvo osvěty. Takže těch věcí je tam mnoho, to je tak zvláštní archiv. Ten Janáčku, ale kdybychom šli do toho obecně hudebního, no tak tam jsou velký kuriozy. Tam máme třeba fetiše, to je samostatný archivní materiál, který všichni mají ty archivy a vlastně neví, co s nimi, ale je vlastně něčím interesantní a na druhé straně je to děsivý. Tak tam máme třeba vlasy z zemřelého Bedřicha Smetany. Že když zemřel Bedřich Smetana, tak ho ty vlásky ošmykali a s takovou stužkou to rozesílali spolkům českým. A když dělal Vlček zprávu, když dělali exhumaci a dělali ten antropologický průzkum, tak ty ještě tam vlasy byly, takže asi ho neošmykali celého, ale prostě rozesílali vlasy. Nebo tam máme spoustu vlasů Kaprálovi, Vítězslava Kaprálová, chudák, zemřela v 25 letech, velmi pozoruhodná sladatelka. Ta to zase posílala svým jaksi chlapcům, tak ta vždycky ušmykla kus vlasů a poslá jim to, tak v těch takže tam máme takové. Máme tam, což je obzvlášť vtipné, máme tam
takovou obálku a tam máme od Straky Adolfa, který byl žák Antonína Dvořáka, tak tam máme napsáno. Mistrův vlas, který se mu sebral z kabátu dne toho a toho, tak tam máme vlas takhle Antonína Dvořáka. Má to inventární číslo. Budete se divit, prostě to tam je. Takže takové tam máme také věci. Je to archiv, no. Možná, že tam jsou ještě horší věci, já nevím. Možná, že se na ně nenarazil, on je hrozně velký ten archiv. Ale asi bych narazil, že musíme dělat podle ze zákona jednou za 10 let revize celého, takže to asi by někdo s něčím přišel. Tak nic? No tak vám děkuji za pozornost. No. A samozřejmě jste vítáni, kdyby to někoho zajímalo, je náš archiv, tak přijďte, rád vám to ukážu, jak vypadá práce, to samozřejmě jste vítáni.